Vážení diváci, vítám vás u dalšího dílu našeho pořadu z centra, který pro vás vzniká v režii a také v prostorách Kulturního centra Česká Třebová. Mé jméno je Jiří Holý a mým dnešním milým hostem bude Milan Mikolecký. Milane, ahoj. No, zdravím tě hodně, jsem potěšen, že jsem byl pozván do tohoto pořadu. Dobrý den. Já jenom předesílám ještě pro diváky, že se svým dnešním hostem si tykám a budeme se tykat také v průběhu dnešního pořadu. Milane, ty jsi znám především jako dlouholetý vydavatel Českotřebovského zpravodaje. Já bych se tě rád zeptal, jaký je vlastně příběh vzniku tohoto periodika. No, tak je potřeba se vrátit do doby, která už je dávno minulá a mediální situace v té době byla úplně jiná, to si málo kdo dovede představit. Takže zpravodaj vznikl těsně po roku 1968 a než se to všechno zařídilo, tak bohužel se trochu karta obrátila a v roce 1970 už pomaličku nasazujeme do přísné cenzury. Že jo? A přesto se podařilo ten zpravodaj dotlačit a vznikl jako jeden z prvních v těch městech tady v okolí. Já jsem u toho tehdy nebyl, to jsem ještě studoval v Olomouci a převzal jsem to asi po 5 letech v roce 1976. Měl jsem doma takové zázemí, můj otec byl kronikář 12 let České Třebové, byl správcem městského muzea, čili materiály k městu jsem jich měl v zásobě a měl jsem jich hodně a taky vůli něco tomu městu dát a přidat. Já jsem v té době potom odcházel do Ústí nad Orlicí učit a zdálo se mi, že to není správné, že bych měl být v České Třebové, a tak jsem aspoň ten zpravodaj. Mm-hmm. Ty jsi zmínil, že teda prvních 5 let si nebyl u Českotřebovského zpravodaje. Jaké byly ty osobnosti, které jsou spojeny s jeho vznikem? No, byl to Vladimír Hampl, ten byl taková ta redakční rada, která tenkrát byla ze starých pamětníků, kteří postupně bohužel už všichni zemřeli. Takže byla to dobrá parta, která měla za cíl skutečně o České Třebové psát tehdy pravdu a ono to vždycky úplně tak dobře nešlo, ale měli jsme omezené podmínky, to znamená omezený počet stránek a všechny ty čísla toho zpravodaje měly cenzuru. No. Mm-hmm. O té cenzuře to by mě zajímalo vlastně, jak to probíhalo. To někdo přišel k vám do redakce a četl ty texty, nebo vy jste to někam nosili? Ne, tak ono se to tisklo v tiskárně městského národního výboru v České Třebové, že jo? A to byl poslední výdobytek roku 1968, který nám v České Třebové zůstal, protože všechny tiskárny byly centralizované v okrese. A my jsme, ten vedoucí tiskárny, pan Kodeš, musel pěkně ten připravený materiál tisku zaníst na cenzuru a teprve, když měl razítka, tak mohl potom pokračovat v tom sázení těch článků. Mm-hmm. Cenzura skončila vlastně až po roce 1989, po sametové revoluci. Ty jsi v nedávnu poměrně získal cenu hejtmana Pardubického kraje právě za tvoji úlohu a úlohu Českotřebovského zpravodaje tady ve městě při převratu. Zazpomínej na tu dobu vlastně, jak to probíhalo? No tak ty dny kolem listopadu 1989 probíhaly České Třebové velmi bouřlivě a my jsme založili tady místní občanské fórum, které bylo dostatečně aktivní a které se snažilo také působit na lidi prostřednictvím nějakých mimořádných periodik. No a já jsem měl právě za úkol vydávat takzvané českotřebovské listy, které se rozdávaly kolpozéry ve městě, to znamená byly zadarmo a rozdávaly se a tiskla nám to právě ta Českotřebovská tiskárna, která už pod vedením Luďka Kovaříka dokázala pro nás mnoho udělat. Že jo? Takže my jsme tady v tom 89. dokázali dost věcí v České Třebové. Měli jsme tady sovětskou vojenskou posádku a to byl důvod pro to, proč se zbouřit. Udělali jsme třeba například v tom únoru velkou demonstraci na náměstí. Předtím jsme měli další demonstraci, která vedla k tomu, že odstoupil tehdejší poslanec federálního shromáždění, pan Jirásek z Ústí nad Orlicí, že jo, který jako měl neblahý vliv na stav toho zemědělství v té době a tak podobně. Takže dělili jsme
tisky, dělali jsme besedy, v Národním domě se pravidelně scházeli ti, kteří mohli tematicky diskutovat na téma kultura, obchod třeba a průmysl a tak dále. Takže v Národním domě nás navštěvovali také třebováci odjinud, třeba například za náma přijela ostravská herečka Milena Asmanová, si pamatuju tenkrát a podobně. Takže byly to akce, které byly pro veřejnost otevřené, jak na náměstí, tak i třeba v tom Národním domě, navíc ty českotřebovské listy. Mm-hmm. Potom doba pokročila, začalo se privatizovat a já nevím teda, jestli v souvislosti s českotřebovským zpravodajem je to vhodné slovo, ale vlastně tu značku si vzal pod svá křídla. Jak to tenkrát probíhalo? No, tak tenkrát v roce 1990 ještě pořád existoval Městský národní výbor Česká Třebová. Město nemělo žádný svůj majetek, nemělo právní subjektivitu a to všechno vzniklo až po volbách v roce 1990 na podzim v listopadu, kdy se stal prvním starostou inženýr Zdeněk Lang. Že jo? Ten přišel právě od nás z toho občanského fóra. Tenkrát bylo 29 zastupitelů a tak dále. Takže už v tomto roce bylo jasné, že ten zpravodaj jako takový nebude dál moc vycházet pod radnicí, protože město ještě nemělo k tomu kompetence a nic, takže došlo tenkrát v radě města vlastně k dohodě o tom, že bude vydáván od 1. ledna 1991 potom jako nezávislý, tedy soukromý tisk. Já jsem v té době taky se nesnažil nikde stoupit do radnice, do zastupitelstva a podobně, neboť jsem si představoval, že člověk, který vydává noviny, by měl být nestranný a neměl by se účastnit žádných politických nějakých stran třeba a podobně. Takže proto jsem v té první době tomu se snažil jako vyhnout té politické angažovanosti. Ovšem ukázalo se, že pak bych byl jenom pouhým komentátorem toho, co všichni dělají a vytvářejí. A to se mi kolikrát nelíbilo. Snažil jsem se prosadit také svoje myšlenky a to mě nakonec dovedlo do řad nově tvořící se kandidátky, tenkrát starosty Jiřího Páska. A prala se někdy třeba v tobě někdy ta úloha žurnalisty, novináře a zároveň aktivního politika, byl jsi v zastupitelstvu, dneska jsi dokonce i v radě, i když dneska už zpravodaj nevydáváš, ale kolikrát jsi se musel třeba dozvědět nějaké informace, které, jak se říci, lidově nebyly ještě dopečené. A takové zveřejňovat, to bývá často takový pohyb na tenkém ledě. Jak jsi se vypořádával s takovými situacemi? Ono to je hodně složité, protože k těmto informacím se dostává i spousta dalších lidí. V komisích třeba se projednávají některé věci a ty také nejsou ještě upečené a kolikrát jsou už publikované někde, protože ty názory každý se snaží svoje prosadit a lobovat za ně. No, takže je bylo potřeba skutečně vážit, co zveřejnit a co ještě počká, protože někdy ty schvalované dokumenty prostě byly až hodně pozdě a během nich bylo možné jejich tvorbu ovlivnit nějakým způsobem a to je potřeba vážit dokument od dokumentu. Nedá se přesně říct, třeba máte si územní plán, kdyby se mělo čekat, až bude schválený, tak je pozdě. Musíme přitom, jsou tam připomínky, je potřeba ty připomínky řešit a podobně byly přece připomínky občanů. My jsme nakonec vždycky počítali s tím, že občané budou mít nějaké připomínky, snažili jsme se občanům vycházet vstříc, snažili jsme se, aby měli ohlas, aby zkrátka byli slyšeni, aby to nebylo jenom jednostranný tok informací z radnice dolů, že to bych nechtěl úplně. Ono to ani nebylo přesně z radnice, protože ten zpravodaj měl rubriku zprávy z radnice, které si radnice jako takové redigovala a ty ostatní už byly vydávány soukromým vydavatelem, který musel ekonomicky vyjít. Ten potřeboval ty svoje zprávy prodat a to mu dalo spoustu práce. Takže když si člověk připomene, že kromě schánění příspěvků, honění autorů těch příspěvků, aby to bylo všechno včas, bylo potřeba vyřešit tiskárnu, zařídit ten proces toho vydávání a také fakturaci a takový ty procesy spojené s administrací, což dneska už vůbec si těžko kdo dovede představit. Mm-hmm.
ty jsi postupem času sám na sebe ušil takový, chce se říct si bič, ale prostě další povinnost, a to bylo vydávání internetového deníku někdy počátkem milénia. Jaké jsou vlastně hlavní výhody toho internetového zpravodajství proti klasickému tištěnému měsíčníku? No tak bylo to přesně 1. května 2003, kdy začal vydávat Českotřebovský deník vycházet. To znamená každý den. To znamená, teďka vstupujeme v květnu, co už teď bude, do 20. roku vydávání. 20 let každý den, jo? Takže to je dost těžká práce. Ale bylo to tak, že předtím to byl týdeník a podobně. A ukazuje se, že ten proces tvorby toho zpravodaje byl plynulý. Každý den se něco stalo a byla škoda ty události zamlčovat až do uzávěrky a až do vytištění. A bylo dobře, že se to může předat lidem dřív. No, takže z toho vznikl ten deník. Ale to denní zpravodajství přece jenom má jiný charakter než ten souhrnná zpráva za měsíc. Čili to znamenalo další práci, pak upravovat ty příspěvky tak, aby byly na konci měsíce nějaké jiné, než které byly v těch jednotlivých denicích. Ten počet uživatelů internetu narůstal postupně. Internet jsme začali dělat v roce 1997. První články s pomocí zdejší fakulty, dopravní fakulty Jana Pernera. Tak tam nám pomáhali manželé Machalíkovi například. Že? Takže tam vznikl internet i pro Českotřebovský zpravodaj a postupně se osamostatnil a těch uživatelů bylo stále víc. Že? A ten ohlas je zaprvé, je to barevné všechno, co je na tom internetu, je to okamžité, aktuální, že jo, a když se něco dneska stane, tak to může být možná, řekněme, i dnes zase na internetu. Je to určitě důležité, aktuální zpravodajství, to dneska je všude, naopak ten tištěný materiál je problematický, už je hodně starý, že jo. Takže to je velká výhoda a navíc taky já můžu ty svoje zprávy šířit nejen v České Třebové, ale třeba v Austrálii nebo v Americe. Teďka máme současně asi 30 zemí, kde jsou čtenáři toho internetového deníku například. Přesně po 50 letech vydávání Českotřebovského zpravodaje ho opět převzalo město od tebe. Jak se ti ulevilo časově a také se chci zeptat, jak se vlastně díváš na to vydávání pod záštitou města? No, já myslím, že to dopadlo dobře, že jsem ten zpravodaj dostal do správných rukou, že město v současné době má k tomu podmínky, aby vydávalo takovýto tisk, jako obdobně nakonec v ostatních městech, které tady okolo nás jsou. A myslím, že se to dál bude jistě vyvíjet. Myslím si, že ten zpravodaj jako žije dál a je dokonce sledovaný dobře, bych řekl. Já si můžeme mít výhrady k tomu, že je třeba méně přehledný a podobně, ale to je otázka zvyku asi, protože možná, že ta malá stránka toho sešitu, který byl dřív, byl takový jediný, přehlednější pro lidi, ale teďka bohužel ta ekonomická stránka je taky důležitá, protože ten tisk na rotačce vychází daleko lépe než tisk nějakým dalším tiskarským zařízením. Takže to jsou důvody, které nás jednoznačně vedou, že jiný formát prakticky není možný a myslím si, že to budoucnost má, protože se to dostane úplně ke všem a třeba i k těm, kteří nechtějí, ale to se nedá nic dělat, těžko lišit člověka a měli bychom s tom zpravodaj pokračovat dál, určitě pokračovat. No a poté, co si předal městu, nebo ono se to trochu krylo, ale když si vlastně předal městu ten tištěný zpravodaj, tak si na sebe další činnost vzal a tou je tvorba videí. My všichni, kteří jsme nějakým způsobem zvyklí pracovat s informacemi, tak víme, že to je uživatelsky vděčná platforma, že dneska se lidé spíše podívají na video, než číst nějaký dlouhý článek, ale zároveň pro toho vydavatele je to daleko náročnější na tvorbu. Je to tak? Určitě zabere to daleko víc času, to si člověk těžko se představí, ale já jsem se vlastně k tomu, řekněme, videu vrátil ve skutečnosti, protože já jsem už amatérský film dělal jako student gymnázia v 60. letech. To znamená, potom po nějaké té dlouhatánské přestávce, kdy jsem dělal spíše rodinné snímky, jsem už byl uvázaný u tištěného zpravodaje a těžko jsem si mohl k tomu vymyslet něco dalšího, ale to video mě láká jako doplněk toho internetového zpravodajství, protože
tam to video patří a dobře víte, že na všech serverech informačních vždycky nějaké video existuje a také může být aktuální. Vám jde i o dokumentaci, nejde mě snad o to schánět nějaké senzace a podobně, ale dokumentaci dění v České Třebové. Chceme dokumentovat to, co tady teďka je, bez ohledu na tu návštěvnost. Děláme dokumenty a publicistiku, to znamená takové pořady, které se dají schovat. Děláme to pro muzeum, že jo, například, a máme kompletní dokumentaci třeba všech jeho výstav a tak dále. Založili jsme galerii osobností města, kde je postupně představujeme. Děláme historii jinak, můžeme dělat historii ne, takže to napíše nějaký autor současný z vyprávění dalších, ale my ta vyprávění těch pamětníků můžeme přímo do toho videa dostat. A přitom tam máme pamětníky, které už dnes nežijí a video máme zachováno a to je daleko víc než třeba nějaký text napsaný v nějaké knížce, neboť toto je autentická záležitost. Mm-hmm. Ještě mám na tebe poslední otázku a ta vyplynula z naší e-mailové komunikace, když jsme si vlastně psali o tom, jakým způsobem povedeme dnešní rozhovor, tak ty si tam napsal, že by si byl rád, aby ve tvé práci jednou někdo pokračoval. Máš už někoho vyhlídnutého? Tak, no, věk nezastavíš, že jo, a tak to vidíš, že člověk pamatuje i na tuto možnost, jak to bude dál a kdo to bude dělat v budoucnosti. Ale myslím si, že tady nějaká světýlko naděje existuje. Ta práce, já se nesnažím izolovat, ale snažím se spolupracovat s dalšími a ten počet těch spolupracovníků pokud možno zvětšovat. Že jo, já osobně teď to děláme tak ve čtyřech a je to pěkná práce, vždycky nemáme všichni čas, nejsme profesionálové, kteří bychom se tím živili, děláme všechno zadarmo, že jo, a to přesto nás to hodně baví a snažíme se, aby jsme zachovali jakousi stopu digitální o té současnosti, které právě žijeme pro budoucnost. Mm-hmm. Milane, já ti moc děkuju, že jsi byl naším dnešním hostem a budu se těšit zase někdy na viděnou. Děkuju za pozvání. Tak a s vámi bych se také rád rozloučil, naši milí diváci, ale tentokrát už nejenom s diváky, ale také s posluchači, protože nově vychází náš pořad z centra také na platformách Spotify a Apple Podcast, takže i tam nás nyní najdete a já se s vámi tedy budu zase někdy těšit na viděnou a nebo naslyšenou. Mějte se moc hezky.